Kloubová nebo teleskopická plošina? To je otázka, na kterou většina firem odpovídá špatně, protože si myslí, že rozhoduje cena. Ve skutečnosti je ale důležité hlavně to, co budou dělat. Dneska si ukážeme rozdíl ve využitelnosti obou těchto typů, ať máte při výběru vaší plošiny jasno. Vpravo za mnou Zoomline ZA20 JERT, plně elektrická kloubová plošina s náhonem na všechny 4 kola. Pracovní výška 21 metrů, boční dosah 12 metrů a dosah přes překážku až 8 metrů. Naproti tomu nalevo za mnou Zoomline ZT26J, teleskopická dieselová plošina s náhonem na všechny 4 kola. Pracovní dosah této plošiny je 28,7 metrů, horizontální dosah 22 metrů. Teleskopická plošina oproti kloubové nenabízí dosah přes překážku. Oba tyto stroje nabízejí prémiové komponenty od světových značek, jako je Bosch, Danfoss nebo Kubota. A teď si pojďme ukázat výhody obou plošin v praxi. Tak jdeme na to. Já stojím na kloubové plošině, kolega na teleskopické a uvidíme, kdo z nás dřív bude na támhleté římse. 3, 2, 1, start! Jak vidíte, s kloubovou plošinou ještě nejsem na střeše oproti teleskopické. Proč? Když se potřebujete dostat k osvětlení, k římse, rychlý vertikální výstup, nejlepší volba je teleskopická plošina. Test číslo 2. Stejná překážka, jiný cíl. Tak pojďme na to. A tady jsem. Sami vidíte, že jsem daleko dál s kloubovou plošinou oproti teleskopické. Proč? Teleskopické vadí římsa. Kloubová se zlomí a dostane se daleko dál než teleskopická. Tak jste to viděli. Není to o tom, jestli teleskopická nebo kloubová plošina je něčím lepší nebo horší. Je to o jejich správném využití. Chcete se dozvědět více? Navštivte jednu z našich poboček. Rádi vám pomůžeme s výběrem.